všechny masky tohoto národa. Zvedněte už konečně hlavy. Děkuju! Tady jste slyšeli, matko. Předělo zadržený. Pomozte jí. Vyzýváme policii České republiky. Konejte tak, jak máte. Služte lidu. Matky policistů, řekněte svým synům, že dělají neprávo na obyčejných lidech a že už by se měli pamatovat, i když jsou v uniformě, hájí zrádce a vlastně zrádce tohoto národa. Ještě dodatek, ani právníka Miloši Cachovi nepustili. Chápete to, co se děje? Děkuju. Já si také myslím, že by se mělo chodit před média, před rozhlas, před televizi, aby nás bylo víc, než nás bývá, protože tam je velký zdroj toho, co se neví a co se dnes děje. A jsou to i dobrý řeknou nám, proč se bojuje proti terorismu, že je to vlastně proto, aby se omezily naše svobody. Neříkají nám toho mnoho, neříkají nám ale i o nových technologiích, které by mohly vyřešit energetickou krizi a další věci, o nových léčebných metodách, které jsou mnohem levnější a šetrnější. Ministr zdravotnictví by měl toto v současné situaci, když už nejsou peníze na léky a nejsou peníze na nemocnice, měl by tyto metody nechat ověřit a zavést. A příště zlodějů se zbavíme, až vesničani přijedou a zaplní toto náměstí, ano? A já jsem spisovatel, básník. Mám pro vás jednu básničku. No, moment, tady někdo je Mura. A recituji 70 svých básní z patra. Včera jsem napsal jednu báseň. Já vám ji přečtu. Je to speciálně jsem napsal pro toto setkání. Jak to s nimi dopadne, asi vás to napadne. Půjdem na hrad, na parlament, na radnice,